Seznamte se, tohle je 19-letý Filip Zahálka. Milovník sportu ve všech jeho podobách. Tím nejsilnějším sportovním magnetem je ale pro něj stolní tenis. Trénuje několik hodin týdně, hraje ligu neregistrovaných, sbírá úspěchy a svým aktivním záběrem dokázal naprosto upozadit svoje postižení. Můj syn tak má dětskou mozkovou obrnu, vlastně to znamená postižení, které je dané od narození. To postižení v jeho případě je kombinované, to znamená jak tělesné, tak mentální. Stolní tenis se svým synem hraje i táta a celá rodina se snaží handicapovanému Filipovi plnit jeho sny. Jak často trénuješ, řekni mi. Pondělí ráno, půlky odpoledne, ve středu ráno, ve čtvrtek odpoledne. Tak to je náročné. A víkendu ještě. A víkendu. A nejsi unavený z toho? Člověk prostě se snaží udělat to nejlepší, co je možné, takže jako v našem případě jsme o tom opravdu nějak moc nepřemýšleli a prostě snažili jsme se udělat pro Filipa to nejlepší, ale myslím si úplně stejně jako každý rodič pro své dítě. Zdravotní postižení rodině ukázalo zcela jiný pohled na svět. Ona je to asi hrozná fráze, co teď řeknu, ale skutečně si za tím stojím a myslím, že to tak je. Člověk se prostě naučí nepřikládat věcem větší důležitost, než mají a vážit si toho, co v životě je a není podstatný. A myslím si, že mě to dalo jednu jako z charakterových vlastností, které věřím, že mám, že se prostě nehroutím ze zbytečností. Já mám bráchu strašně rád a myslím, že on má rád mě a i kvůli němu se snažím hodně jezdit zpátky do Hradce za rodinou, i když teďka už žiju a pracuju v Praze, tak se snažím, pokud to jde, tak skoro každý víkend se tu objevit a strávit s bráchou a s našima nějaký čas, prostě protože myslím, že nám to jako rodině sluší a že to je čas, který je smysluplně strávený. Zahálkovi jsou velmi aktivní a mohli by být příkladem i pro mnohé rodiny, které nemají zdravotní omezení. Kromě stolního tenisu Filip působí i v divadelním souboru Slunovrat, který vytváří prostředí pro seberealizaci dětí s mentálním, fyzickým nebo sociálním handicapem a navštěvují ho děti ze speciální škol v Hradci Králové. Zahálkovi dokázali vytvořit Filipovi i přes jeho postižení skvělé podmínky a přistupují k němu jako ke zdravému. Tato skutečnost může být inspirací pro další rodiny, které zatím hledají životní směr ve fungování s handicapovaným. Od začátku vlastně skutečně k Filipovi přistupovali tak, jako by žádné omezení neměl a nikdy jsme nevěděli a nevíme to vlastně do teďka, i když je mu dneska 19 let, kam se mu podaří dostat. A už dneska vlastně víme, že to co dokázal, a hlavně teda ve sportu, ve stolním tenisu nebo ve slunovratu, takže to dávno překonalo všechny limity, které mu byly, když byl malý, které mu byly předvídány ze strany lékařů a objektivně prostě je někde úplně jinde, než měl být. Takže to, co jsme se snažili my a snažíme se pořád, tak nehledět na to, že je nějaké objektivní omezení a snažit se prostě dělat s Filipem všechno, co je v rámci možností možné.